My jdeme točit to video taneční. Na ten Festival Live? To jedeme. A jak to bude vypadat? Hele, normálně prostě přijdeš, tančíš. Taneční video. Já jsem tam už byl dvakrát a je to prostě, je to o tanci, to je celý. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak on s Leošem tančili kdysi. Zveme vás na festival Live do Brna. 11. listopadu. Přijďte s námi překonat český taneční rekord. Budeme tam oba. Ano, i Leoš. Tady je něco jinak. Já vím, co je jinak. Nemáš to Ferrari, tyjo. Nějaký parlerní vesmír, tyjo. Myslím, že je to rozhodně vesmír, kterým pojedem tramvají, pojď. Jo, už to jede.